pátek 16. června 2017 se slavil Den města Úpice. Tato akce, pokud teda se týká i původní první oslavy 650 let od první zmínky o městě Úpici, tak vlastně se koná po třetí. Ta změna zejména je v tom, že se nekoná zde na náměstí, ale koná se v areálu na Dlouhých Záhonech, a to jen z toho důvodu, že, jak vidíte, za námi se opravují domy, a proto jsme si řekli, že to uděláme tam, protože i z důvodu příkonu elektrické energie, že jo, vody a tak dále, pak už to bude daleko lepší, až ty domy budou prostě postaveny a bude se to vracet zpátky na náměstí. A za tou akci samozřejmě stojí zejména Městské kulturní středisko, které má na starosti celou tu organizaci této akce. Město Úpice do toho vkládá jako peníze. Městské kulturní středisko jako organizace je jaksi svojí vlastní podstatou předurčeno k tomu, aby se stalo jakýmsi zaštiťovatelem nebo řekněme hlavním pořadatelem velkých akcí, ke kterým se Den města Úpice počítá. No a Den města jako slavnost patří dnes už ke koloritu nejenom velkoměstskému, ale i maloměstskému a venkovskému. Tak to by bylo, abychom i my neměli pěkný den obce pro děti, pro dospělé i třeba pro ty dříve narozené. A program tomuto záměru v skutku odpovídal. Vše začalo maškarním průvodem z náměstí na Dlouhé Záhony, kterého se zúčastnili zejména žáci z úpických škol i děti z partnerského města Pěchovice. Práce, jak už pověděl pan starosta včesněji. Spolupráce mezi našimi městy byla podepsána v roce 2008. Spočívá především v realizaci projektů v oblasti turistiky, kultury a podobně. Po určité odmlce se nyní spolupráce obnovila a chystáme se našim předškolákům, školákům i dalším obyvatelům Pěchovic umožnit poznávání Úpice a vašim občanům poznávání Pěchovic. Tak jako na naší oslavě 50 let města Pěchovice, kde vystupovaly úpické mažoretky a byli tam i váš starosta a místostarosta, což bylo nesmírně milé a jsem za to velmi vděčný. Doufám, že naše děti zde předvedou také tak krásné vystoupení jako vaše mažoretky u nás a budeme se těšit na podzim, až nás na oslavách Dne hudby navštíví městská hudba Úpice. Jesienią spotkamy się właśnie, przyjedziecie do nas na Dni muzyki. A pěchovičtí předškoláci opravdu nesklamali. Jejich taneční vystoupení bylo součástí programu, kterým děti potěšili diváky na Dlouhých Záhonech. Základní škola Bratří Čapků se představila se sborem Blahováček. Speciální základní škola Augustina Bartoše Úpice předvedla taneční vystoupení Samurajové a gejši. Hudební vystoupení si přichystali žáci základní školy Úpice Lány. A v sólovém zpěvu se představili žačky úpické Zušky. Pro radost dětem přichystali pořadatelé Dětský den. Odpoledne plné her a zábavy. Házelo se na cíl, rybařilo, skákalo v pytlích, skládali se hlavolamy, střílelo se ze vzduchovky, chodilo na chůdách, procvičovala se angličtina, vyráběly se odznaky a soutěžilo se i v poznávání rostlin nebo úpických zákoutí. Hravé úkoly pro děti měli i zahrádkáři a místní skupina Českého červeného kříže. Nechybělo ani představení o Kašpárkovi od úpických loutkařů. Vyvrcholením odpoledního programu bylo odměnění nejkrásnějších masek a nejlepší úpické bábovky. Aby se však nezapomínalo i na ty dříve narozené, probíhal v amfiteátru hudební program. Od odpoledne do půlnoci se na pódiu vystřídalo hned 5 kapel. Sirius, Kecka, Yeah.
Městská hudba Úpice, Jelen. Buď klidná jako voda, ale silná jako proud. Skála se ti podá a zbavíš se všech bouř. Svěží jako raní rosa a čistá jako sníh. Když tančíš po kamení bosa, svět má. A asi tak. Pro televizi JS Lenka Šrejberová.